Dobrý den. Ráda bych se s vámi podělila o modlitbu svatého Ignáce. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vezmi, Pane, a přijmi v oběť veškerou moji svobodu, mou paměť, můj rozum a celou mou vůli. Cokoliv mám, ty jsi mi to všechno dal. Tobě to, Pane, vracím. Všechno je tvé. Jednej s tím tedy zcela dle své vůle. Dej mi jen svou lásku a milost, neboť to mi dostačí.